Čau lidi, tady Toren, vítám vás u dalších jumpovin. Vím, že mám zpoždění asi minimálně jednodenní, protože už vyšel nový jump, nicméně já jsem se k tomu dostal bohužel až teď. Je to číslo 37 a 38, nebuďte ale zaskočení, není to dvojčíslo, je to bohužel dvojčíslo jen v tom smyslu, že jump měl týden pauzu skrz nějaký svátek japonský, žádný z těch časopisů, kde vychází mangy, nevycházely. 37, 38 tedy, jdeme na to. Je to speciální číslo, ve kterém se ukázali vlastně všichni Weekly Shonen Jump hrdinové, proto teda jsou na coveru. Zároveň s tím One Piece dostalo barevnou stránku, což je vždycky super, ale já jako vždy první projdu ten žebříček, teda žebříček, ty ratingy. První pětka je taková docela obvyklá podle mě, co je velmi šokující, tak druhý místo se Sushi Vopin, které opravdu si razí to svou kvalitku. Já sám to stále ještě nečtu, nicméně jsem velmi potěšen tím, že jumpovský čtenáři tomuhle dílu dali šanci. Boku Hero Academia, velká spokojenost, třetí místo, myslím, že tohle momentálně mapuje začátek nového arku po turnaji. Saiki Kusou no Sainan, to je věc, kterou nikdy nepochopím, čtvrtý místo, pátý místo Nisekoi, docela šok, protože pro mě Nisekoi začíná hodně, hodně blednout. Šestka Hinomaru Sumo, což je super, Shokugeki no Souma na sedmým, opět super, Haikyuu Gintama, taky dobrý. Kagamigami vypadá, že by snad mohl příští rušící kolo, jak tomu v češtině asi budu říkat, nebo rušící prostě kolečko, by mohl přežít, což je super. Jako potrava první, která bude spolklá tady tím velkým shonenovským kolosem, tak bude určitě Lady Justice a Devilman, který prostě i přesto, že nebývají úplně na posledních místech, bývají pravidelně v bottom 5 a jsou totálně odepsaný, protože ty série skoro nikoho nezajímají. Je to velká škoda, na druhou stranu to není tak velká škoda, jelikož jsou tam mnohem lepší série a nováčci, kteří si zaslouží to místo na tom výsluní. Toriko 12. místo, těsně pod bottom 5, OK. A World Trigger samozřejmě, to říkám pořád, zároveň s Bleachem, ten má díky autorovi a nějaké popularitě rezervu. No a samozřejmě první místo jsem naplně zmínit úplně úmyslně, protože Ansatsu Kyoshitsu, k tomu se nechci vyjadřovat. K tomu coveru. Jsou tu hrdinové, je to v létě, trošku je vtipný, že vlastně Luffy tam má oblek do vody, přitom je uživatel ďáblova ovoce a tím pádem by nemohl do vody, nicméně je to úplně jedno, ten cover je podle mě OK. Většinou, když jsou společný covery, to je taková zajímavost, tak ta postava, která má jakoby největší podíl na tom coveru, nebo ta, která je tam největší, nejvíc znázorněná, má nejvíc prostoru, tak většinou tam ukazuje se ta dominance, ta té popularnosti té série. Tady ovšem to vypadá docela, že se to, ne takhle, chci říct, že se to povedlo nastínit, protože Luffy a Ansatsu Kyoshitsu jsou ty dva největší hity momentálně v Jumpu, stejně jako je tam v hned vedle nich Haikyuu, je tam Souma, je tam Nisekoi, to jsou série, které jakoby vydělávají, nicméně třeba je mezi tím i Kochikama a stejně velký prostor dostávají Toriko, Ichigo, z Black Cloveru, prostě Asta, po případě Aster, nevím, jaký překlad čtete. Jo, tady ty postavy už jsou tak nějak úplně na stejno. Úplně vzadu akorát je hozená Lady Justice, což je OK. A vlastně Sisuji Vopin s Kagamigami. Já to chápu, nicméně říkám, myslím si, že by bylo mnohem lepší, kdyby se vraceli k těm starším číslům, kde to bylo trošku víc zřejmější, která série vévodí tomu časopisu. Tady je to tak, že všichni vidíme, že Luffy a Kuro-sensei a zbytek je tak nějak jako rozplzlej stejně. Možná se dá říct, že vlastně Boku Hero Academia, Toriko, Nisekoi, Souma a Haikyuu s Kochikame jsou ty největší hity, nebo takhle, jsou ty střední hity. Nicméně je to takový dost nemístný. Ale jinak cover potěšil, všechny postavy tam vypadají strašně vtipně a cool a líbí se mi to. One Piece barevná stránka je parádní, hrozně se mi líbí na Usopových trenkách, že všechny jeho lži se stávají skutečností. Tady jde vidět, že Oda opravdu si opět hraje ze čtenáři. O Usopových lžích jsme toho už něco navykládali s Ikim na Amazon kanále, když tak dohledejte videa. Vlastně bych mohl ještě říct, že to video se jmenuje, myslím, přímo One Piece, Usopovi lži se stávají skutečnosti nebo něco takového. No a jinak ten cover je docela pěkný, nicméně já mám pocit, že tenhle je tak dost podobný jednomu, které už jsem viděl. Nedohledával jsem to zpětně, ale říkám,
nic extra, nicméně je to krásný cover, který by byl zase úplně parádní letní plakát. Hrozně se mi líbí zase ty barvy v tom, ta rozjařenost a ta veselost. V tomhle případě úplně OK. Akorát škoda, že prostě opět nejvíc prostoru dostává Nami s Luffym, který, jako ne, že bych je nemusel, samozřejmě mám rád, miluje, jsou to prostě slamáci jak Vix, ale trošku mě mrzí, že ostatní postavy jsou trochu upozadění. Black Clover má podle mě superovou barevnou stránku, nicméně ne tak superovou jako jindy. Opět musím říct, že autor prostě umí perfektně zvládnout ty barvy. Hrozně se mi líbí ty barvičky v tom, pokaždý ty barevné stránky dokáže využít na maximum a jsem strašně moc rád za ně. Je tam i propagace k druhému volumku, říkám spokojenost, vedle Asty Astera máme tam i novýho záporáka, český čtenář, který čte náš překlad, můj překlad, no náš překlad, samozřejmě nedělám to sám, dělá to spousta lidí se mnou, tak se dočká až za hodně dlouho, za nějakých 20 houby, za nějakých 15 kapitol, no, téhle postavy. Určitě bych s tím rád pohnul, ale fakt strašně málo času momentálně na Black Clover. Nicméně díky za podporu na blackclover.cz.sk. Ale říkám, barevná stránka parádní, líbí se mi hodně. Další one shot, který chce si prorazit cestu k sérii Kurama no Hiramaki. Musím říct, že barevná stránka je parádní, nicméně dopředu říkám, že tenhle titul to nevyhraje, ten Golden Future Cup. Je to teda čtvrtý uchazeč, ale proč si to myslím? Protože prostě nemá tak chytlavý téma, jako třeba minulý týden nebo předminulý týden zmíněný Galaxy Patrols. Tohle prostě je Kendo a Kendo vlastně v Jumpu už měl, skoro každý rok se objeví nějaká shonenovka s Kendem a nikdy ta série prostě nepřežije dlouho, takže nechápu, proč furt autoři se do toho cpou, když vidí, že to asi není úplně košer. Ale barevná stránka se mně líbí, jenže říkám dopředu, nemá smysl se nějak hypovat, protože to nevyhraje a série z toho nebude. Nový covery, tu máme Breakera New Wave, věc, kterou spousta lidí nám doporučuje, ale já pořád nejsem schopný to přečíst a myslím, že Iki se k tomu taky nikdy nedostane. Neříkám, třeba časem se podaří, teď když autor vlastně dokončil New Wave a chystá nějakou tu třetí sérii, ale dá si nějaký oddych, možná to doženu, uvidím, každopádně zatím mě to nějak nechává chladným. Terraformars 14 má podle mě pěkný cover, drží se standardu, protože pokaždý na Terraformars všech 14 předešlých volumek 13 mělo jednu jedinou postavu tam a musím říct, že tohle je OK, líbí se mi opět ty barvy, ale takhle, v rámci Terraformars obalů je to super, ale kdybych to měl srovnávat s ostatníma obalama, tak je to prostě průměr. Bungo 1 a 2, tady se mně prostě líbí kombinace barev, líbí se mně zachovaný styl, ale jako uznávám, že třeba nemusí úplně každýho oslnit, já teda baseball moc nemusím, ani tu mangu nečtu, nicméně jsem covery zařadil, protože jich bylo docela málo ten týden a musím říct, že jako je to OK, když bude anime a bude chválený, určitě bych se ho to opustil. No a pak tam máme Uchi a Sasuke no Sharingan, první volumko, což jistě víte, že minulý rok snad ještě v prosinci bylo oznámeno, že se chystá nová spin-offová manga Naruta. Nakonec jsme zjistili, že to bude Chibi Sasuke, podobně jako Rock Lee. A já to teda nečtu, ani mě to nějak nezajímá, ale cover je prostě úplně ubič klasický, jaký bych čekal a myslím, že není škaredý, ale není ani hezký, takže prostě normálka, je to OK. K žebříčku prodávanosti, tady opravdu se asi stačí jakoby zmínit, že Shingeki prostě padá a jsem za to strašně rád. Těším se teď na vlastně žebříček na konci roku, který bude, protože jestli si pamatujete, tak minulý rok Shingeki natrhlo One Piece prdel, letos se to zase obrátilo. Jde o to, že Shingeki tehdy prostě díky anime lidi kupovali všech těch 15 nebo 14 nebo kolik jich bylo volumek, zatímco One Piece prostě se kupovali jenom ty 2-3 poslední, protože zbytek už každý měl. Nicméně tady vidíte, že zatímco prostě One Piece na jedno jediný volume nahrabe přes 2,5 milionu, tak Shingeki se dostane k 1,5 milionu maximálně s jedním volumkem, jo. Takže tady vidíte, že opravdu to padá ten zájem, ale není se čemu divit. Musím říct, že ten hype kolem Shingeki začíná pomalu upadat a jsem za to docela rád. Byla to taková rychlovka. Naruto Gaiden se uchytil podle mě velmi dobře na to, že to je vlastně takový finální narutovský volumko s novýma postavama, dejme tomu relativně.
Tak 619 tisíc prodaných kusů je super, až spíš 620, kdybych to měl zaokrouhlovat. Musím říct, že jako na to, že jsem čekal možná i o trošku lepší výsledek, ale i tak je to super číslo. HiQ a Soma se krásně drží, hrozně se mi líbí, že vlastně obě dvě neúplně standardně mainstreamové tituly se dostávají do popředí, to super. Bleach padá, Bleach měl za dobrý času dokonce milion prodaných volumek, milion na jedno volumko prodaných kusů. Teď vidíte, že horko těžko se škrábe ke 400 tisícům příklad. Jo. Teď má necelých 300, kdo ví, to zakotví příští týden. Pan Punch Man se taky krásně drží, jsem strašně rád. Anime to strašlivě nakopne. Vidím, že momentálně, když se dostává k 500 tisícům cca maximálně, tak nebude mít problém se dostat až k 800 tisícům, až bude anime. Niseko je taky docela jakože trvalka, stejně jako Gintama, tady ty čísla jsou si hodně podobný. Oba dva jsou podpořeny anime, Gintama má velkou tradici už, Niseko je relativně nováček, i když už taky má něco za sebou. Čísla moc pěkný, Jump může být hodně spokojen. Boku Hero Academia, na to, že nemá anime, na to, že to teprve pátý volumko a jako ten hype se zatím teprve zvedá, nádherný čísla, potvrzuje to, že prostě v tomhle je budoucnost a já se budu těšit na to, až příští rok, spíš přes příští bych typoval, možná příští rok na podzim, jakmile vypukne anime, tak jak budou z toho lidi šílet, protože to fakt naprostá pecka a od Nanatsu no Taizai jsem nezažil lepší sérii. Ok, pak to jsou série, které mě moc neříká. Jo, vám už i pedál, tady opět jsem rád, že prostě takhle, tohle dělá časopis, který mu stačí, nebo pro něj jsou hitovky, které mají přes 100 000 kusů. Jo, vám už i tohle splňuje, já jsem strašně rád, takže za tohle spokojenost. Saiki Kusono Sainan, to je věc, která prostě se tam furt drží, už 14 volumek, ty ratingy jsou dobrý, ale pořád nemůže překročit ani těch blbých 100 000 prodaných kusů. Já nevím, proč to furt jako Jump tak drží, jako buď bych to přesunul do Jump Plus nebo do nějakého jiného časáku a nedržel bych místo ve svém vlajkovém časopisu. Fakt mě to štve, že tam to místo zbytečně drží jiným sériím. Bleach 13 Blades, možná se někdo bude divit, o co jde. Jde vlastně o takový fanbook, kde vysvětluje, nebo kde se prostě zaobírá různýma postavama, kapitánama, tady to teda je v tomhle případě. A jsou tam různý bonusy, různý rozhovory, skeče, fanarty, no ne fanarty, jakoby přímo kresby od Titeho. A je to také prostě fanbook. 62 tisíc prodaných kusů je OK na fanbook, myslím si, že hodně pěkný. Black Clover 2, máme to poprvé snad v žebříčku, 61 tisíc, můžete si říkat, že to třeba oproti Boku Hero není nic moc, jenže musíte brát v potaz, že Black Clover je ještě čerstvější nováček a je to teprve druhý volume, opět. Není to podpořeno žádným anime, není to podpořeno žádnou obrovskou reklamou, ale stejně jako Boku Hero Academia si dere to své místo. 61 tisíc, 62 tisíc jsou moc pěkný čísla a já jsem velmi spokojený, jde vidět, že prostě lidi Black Clover mají rádi. Vůbec bych se nedivil, kdyby do pátého volumka šli ke 200 tisícům. Tady vidíte ten One Piece, dokonce se blíží ke 3 milionům prodaným kusům, přesně to, co jsem říkal, ale zaslouží si to, prostě je to pecka. Tady vidíte opět Niseko Official Fanbook, 40 tisíc, pochopitelně má mnohem méně prodaných kusů než takový Bleach, ale je pěkný, že ty rozdíly nejsou tak markantní. Shingeki no Kyojin Before the Fall, 6. volumko, 40 tisíc necelých, taky moc pěkný na to, že to je spin-off a nemá extrémní propagaci. Jinak se mě moc nechce zaobírat, je tu spousta titulů, teda třeba Magio 404 tisíc, kde jsou ty doby, kdy dával 800 s přehledem. Eva Mushipe dal opět oficiál antologii, spoustu, jak vidíte, spoustu mang získává různý spin-offy, různý fanbooky, poslední dobou se s tím roztrhl pytel. A ty věci jsou docela úspěšný. GTO Paradise Lost 25 tisíc. Zdá se to možná jako málo, ale pro ně je to dost vyhovující čísla, to jsou pro daný časopis, takže tam je to taky úplně OK. No a tím bych možná skončil, no. Jinak tu jsou prostě věci, které neustále umývám dokola. Jinak ještě zmíním Joja, poslední 10. volumko, partu 8, 345 tisíc, taky moc pěkný číslo. Hrozně se mě líbí, že Jojo si drží ty svoje krásné stabilní čísla. Bloodlet taky docela potěšil, i přestože se může zdát, že má slabý čísla. Je pravda, že během anime se dotáhnul na 60 až 70 tisíc, teď má polovinu. Nevím, druhá série by úplně sklidně mohla být, nevím, kde to vázne, no. Takže tak, aby to nebylo úplně extra únavný a dlouhý, tak to skončím. Zbytečně to nebudu rozpitvávat ty čísilka.
a vrhnu se teda na to, co bude příště, číslo 39. Já už teda můžu dopředu prozradit, že už znám kompletně ratingové hodnocení, znám teda, viděl jsem už i barevné stránky a všechno, takže vlastně vás můžu tak trochu týzovat na to, co vás čeká. Cover a barevnou stránku bude mít Souma, to se těšte, protože je to OK. No a barevné stránky potom bude mít Gintama Haikyuu a další, tentokrát už pátý one shot Genjui Tokeku. Gintama i Haikyuu mají podle mě, no nebudu prozrazovat, uvidíte ty barevné stránky za ten týden, nebo spíš za kratší dobu než za týden. Dobře, ode mě to vše, doufám, že se vám jumpoviny líbily, omlouvám se, jestli to bylo trošku unavenější a smutnější a kdo ví co všechno, že to není úplně přehršel vtipu a tak, nicméně jsem fakt trošku znaven z práce a natáčím to v pozdních ranních hodinách, takže buďte rádi, že jste rádi. Mějte se krásně a třeba o víkendu vás překvapí nějaký nový video, či nevideo, či jenom audio. Mějte se krásně, podporujte nás tak nadále, jak nás podporujete a věřte nám, že se pokusíme trošku opět restartnout naší AmZone milovanou. Čau, čau, čau.